Ale šlo vám už někdy fakt hodně o krk, že jsi říkal, že už jste to přehnali? Myslím si, že ten Justin Bieber byl taky něco, co už bylo over. Jo, a co se stalo třeba? Kde myslíš? Třeba v té Africe nebo u toho Biebera. Tak u Biebera je to známá historka, několikrát se mi vyprávěl. To, co se tehdy odehrálo v garážích jako v O2 aréně, je nezapomenutelný zážitek. A já jsem si vždycky říkal, že hele, jsme v Česku, v O2 aréně, každý mě zná, ví, co dělám. Tam nebyl jediný Čech. Naši 2 černoši, kteří hráli bodyguardy a 10 černochů jeho, který byli bodyguardi. Ty naši 2 černoši byli prostě kluci z castingovky, kteří si mysleli, že jdou točit reklamu na jogurt. Jo. To nebyli borci, kteří se jdou prát. A prostě stojím já, ten pravý Justin Bieber, vedle mě ten falešnej, který vypadal trochu jako on. A takhle mi nastoupil na ten ksicht a křičel na mě, ať si sundám brejle a co tady dělám a tohleto. Jako Justin Bieber stojí přede mnou a za malou chvilku mi nakouří.